Je po 9. hodině, vám všem hezké dopoledne, jste na Frekvenci 1. Společně s námi taky už náš dnešní hodně zajímavý host, a to je Pierre Lachaise. Dobrý den. Dobrý den. Filozof, psycholog, také člen Vizity Jaroslava Duška. Ano. Tak krásné dopoledne ještě jednou. My, když jsme spolu naposledy mluvili v té první vlně korony, tak to bylo po telefonu, nikdo nikam nechodil. Zmiňoval jste procházky po lese, platí to pořád i teď, když se ochladilo? Platí to pořád. Já jsem v tom našel zalíbení. Ani to nejsou procházky, to je normální. Já mám 4-kilometrový okruh cross, country. Běhám prostě. Každý den stejný okruh? Není to každý den. Já jsem teďka rád, když to stihnu 2-3x do týdne. Řešíte rychlost? Rychlost jsem si jednou měřil a bylo to takový zklamání, že už si to měřit nebudu. No a kromě těch procházek máte něco na posílení imunity? Já nevím, koupete se v ledové vodě, vaříte si nějaký bylinkový čajíčky? No, saunu jsem si vyrobil v rámci toho nácviku na důchod, protože byly 3 měsíce volný, tak jsem si říkal, co bych doma dělal, tak jsem si postavil saunu a ta sama je na imunitu bezvadná, taky samozřejmě ledovou sprchu po tom běhání. No a ještě 2x týdně chodím na tenis, takže celkem... A myslím si, že nejpodstatnější je asi to vyladění. Tak vy jste rádio, tak byste to měli vědět. Jak se ladí? Jak se ladí? To my zhruba víme. Ale mě by docela zajímala ta sauna, protože já se saunou nejsem schopný skamarádit. Je mi vždycky hrozně blbě potom. Bolí mě hlava. Nevím, jestli to přeháním s teplotou, s délkou. Těžko říct, jsou lidi, kterým opravdu to třeba nemusí vyhovovat, no. Ale určitě je důležitý se jako dobře dostat do těla tekutiny. Třeba 1-2 litry vody. Předtím. No, to by, když bolí hlava, tak si myslím, že to je dehydratace, no. Protože vy potíte přitom spoustu potu. Takže doplňovat tekutiny, no. A fakt jste si postavil celou saunu, jako měl jste cihly, máte to dřevěné obložení, máte ty kamna na dřevo, nebo čím tam se topí asi dřevem, že jo? Je to dřevostavba a já vzhledem k tomu, že bydlím vlastně na takovým údolím, nad údolím vlastně, a dívám se do toho údolí, tak jsem si do té potírny udělal okno, protože jsem si říkal, když už se tady budu potit, tak se chci kochat výhledem na to údolí. No. Takže má to i takový trošku, bych řekl, mystický charakter. Takže se těšíte, až napadne sníh, budete skákat rovnou do sněhu potom. No to bude úžasné. Pierre Lachaise je naším dnešním hostem na Frekvenci 1. Jste na Frekvenci 1, my si stále povídáme s naším dnešním hostem, a to je filozof a taky psycholog Pierre Lachaise. Po víkendu začínají platit další opatření, v platnost vstupuje nouzový stav. Co vy na to? Já myslím, že nouzový stav na téhle planetě je poměrně dlouho. Je dobře, že si to konečně někdo všiml. Ale myslím si, že ta nouze se týká trochu něčeho jiného, než na co se teď zaměřuje pozornost. No ale kina a divadla zůstávají otevřená. Vizita může hrát, to máte radost, ne? Pravda je, že je to lepší, než kdybychom hrát nemohli. No. A když je řeč o kinech, tak vy jste také podepsaný pod jedním filmem. Film o Karlu Gustavu Jungovi, Povedený kacíř, má premiéru právě dnes? Nebo... Je to tak. Ono my to považujeme za předpremiéru, protože díky příspěvkům lidí, kteří nám poslali peníze, a ku podivu vlastně my jsme oslovili jenom jako vlastně na YouTube lidi a zhruba 300 lidí na to zareagovalo a poslali nám asi 500 000 dohromady, jo, 300 lidí, což bylo velmi příjemný a my jsme jim nabídli, že budou moct zadarmo se prvního promítání zúčastnit. Takže dneska je to dělaný pro ně, pro ty, kteří nám poslali ty peníze. Asi 100 z nich se přihlásilo, takže jsem i zvědavý, který pošetilec posílá peníze. Jak vypadají, jo? Takový projekt, to je za blázni. A 500 000 stačí na film? My jsme měli vlastně materiál natočený, je to dokument a spíš to bylo víc, než jsme očekávali a umožnilo to tu postprodukci udělat opravdu důkladně a kvalitně. No. Takže o tom to spíš je. Vy jste velkým obdivovatelem Junga. Já mám totiž pocit, že pokud se teď v poslední době mluví o nějaké psychoanalýze, tak se skloňuje spíš jméno Freuda. Že ten Jung tak nějak jako zapadá, možná je někde napsaný v nějaký učebnici, ale že by ho někdo zmiňoval jen tak, že by říkal, co by na to řekl Jung, to nikdo neříká, ale co by na to řekl Freud, to se říká, že jo? Ono, my žijeme v době, kde hodně platí takzvané většinové počty a co se týče většinových počtů, tam určitě Freud je mnohem známější, ale co se týče
hlubšího pohledu a taky širšího, tak tam potom ten Jung je někdo, kdo už člověka uspokojí. Jo? Ten Freud je mainstreamová věc, nechci mu nějak křivdit, ale ani myslím, že se to tolik netýká jeho, že spíš ten mainstream trochu lépe chápe Freuda, nebo si to myslí. Ale u Junga je to náročnější a komplikovanější a já mám k němu velmi specifický vztah, protože já jsem měl před 30 lety dost velkou krizi a opravdu jsem chtěl odejít úplně jako od lidí, někam do lesa, do nějaké jeskyně. A protože jsem tady nemohl pořád objevit jako lidskou bytost. A najednou jsem začal číst Junga a říkal jsem si, aha, takže tady taky lidi existují na téhle planetě, to je prima. Takže já mám k němu velmi silný vztah. S jakým pocitem budeme odcházet z toho kina? Já bych byl velmi rád, kdyby divák měl rozšířené vědomí, kdyby víc chápal souvislost toho, co on sám prožívá, s tím, co se děje v našem společném světě. To, kdyby se podařilo, považoval bych to za úspěch. Máte pocit, že to lidi nechápou teď? Myslím si, že to nechápou. Myslím si, že to nechápou, protože jinak bychom se chovali jinak. Nemohli bychom se chovat tak, jako se chováme teď, kdybychom chápali, že náš prožitek ovlivňuje náš svět. U Indiánů například není přípustný, aby se někdo rozlobil. To prostě není přípustný. Ale u nás se hněv zdá být přirozenou a normální, legitimní emocí. Ale není tomu tak. Není to prostě v pořádku. Lhát taky není v pořádku. A lhát sám sobě je nejhorší věc, který se člověk může dopustit. A to se děje úplně běžně. Takže si myslím, že to opravdu nechápeme. Máte nějakou univerzální radu pro takový ty vsteklouny? Jak se s tím vypořádat? Když to tam začne stoupat do červeného? A... Já bych citoval Josefa Švejka. To chce klid. Pierre Lachaise je naším dnešním hostem na Frekvenci 1. Spolu s námi dnes na Frekvenci 1 Pierre Lachaise. Pojďme využít toho, že tady máme někoho, kdo se věnuje psychologii. Co třeba ta současná psychologie společnosti? Co říkáte těm náladám, které teďka vládnou? No, víte co, to je velmi obtížná a komplikovaná otázka, ale kdybychom to řekli velmi jednoduše, tak teď bych zase citoval Jarunda Cimrmana. V dole jsme narazili na hlínu. Tady se pořád něco doluje a v tuto chvíli už prostě jsme narazili na hlínu. A to je to, co se teď děje. Jo? To znamená, že hledat smysl je poměrně dost komplikovaný v tom, kam je naše pozornost vlastně upřená. A vidět ho někde, jinde, zatím jako není kde. Jo, je to, já srovnávám tuhle dobu s dobou, kdy končila antika. V tu dobu taky vlastně nikdo neviděl ten smysl. Jo, panovala jenom deprese a panovalo skutečně velké rozčarování. Než se teda objevilo nový paradigma. A myslím si, že starý paradigma, ve kterém jsme žili dosud, který říká, co mě tento svět může poskytnout, co můžu já si vzít z tohohle světa, tak to paradigma už narazilo na hlínu. Planeta se ukazuje jako příliš malá pro naši nenasytnost. A to nový paradigma, který by znělo asi, co já mohu poskytnout tomuto prostoru, tak přijímáme s velkými rozpaky zatím. No a renesanci vidíte na obzoru? Myslím si, že po takovéhle době, která je teď, zatím vždycky přišla renesance. To znamená, že i teď by to snad bylo na místě. Dožijem se. To uvidíme. No. Já osobně už takovou svoji osobní renesanci mám, takže přál bych to každému. Tak je pravda, že ta společnost dost polarizuje teďka. Zrovna třeba teď v období roušek národ zase na půl. Půlka odmítá, půlka to vyžaduje. Jak se k tomu stavět? Je to velmi zajímavý symbol. Ta rouška je velmi zajímavý symbol. Já si osobně myslím, že posledních 10-12 tisíc let na téhle planetě žijeme opravdu jako loupežníci, jako zloději a jako někdo, kdo drancuje ten prostor. Samozřejmě před 200-300 lety to nebylo tak markantní, ale dneska žijeme, řekl bych, na vrcholu toho vibračního řetězce, jo, který možná může gradovat ještě někam dál, ale ta planeta už to asi nedá. Takže se mi zdá rouška docela pěkný a příznačný symbol pro desperády. No, ta společnost ale je rozdělená. Když si to vezmeme, tak lidi se hádají. Hádají se kvůli rouškám, hádají se kvůli politice, hádají se vlastně kvůli všemu. Vy sám podstupujete takovou konfrontaci?
máte chuť se s někým jako dohadovat, nebo ne dohadovat, ale snažit se ho přesvědčit, nebo alespoň mu představit ten svůj názor? Asi ne, ale já vlastně díky tomu, že dělám psychoterapii, tak za mnou chodí lidi, kteří skutečně vážným způsobem chtějí ten smysl hledat. A s nima není třeba se na něčem dohadovat. Většinou opravdu velmi poctivě něco hledají. A tam to je úžasná a velmi inspirativní práce. Ale když vidím někoho, že se chce opravdu jenom dohadovat, tak to považuji za marnění času a marnění té energie. A i svým dětem říkám, na to, abyste se s někým pohádali, nepotřebujete inteligenci. To potřebujete na to, abyste se s tím člověkem domluvili. Říká náš dnešní host na Frekvenci 1, to je filozof a psycholog Pierre Lachaise. Spolu s námi dnes na Frekvenci 1 Pierre Lachaise, když psycholog začne používat přezdívku. Je to alter ego? Co to je? No, já bych řekl, že co se týče teda týhletý mojí přezdívky nebo toho pseudonymu, tak je to, ani nevím přesně, jak bych vám to vysvětlil. Sám s tím mám, sám si kladu určitý otázky, proč se to vlastně stalo, ale prostě se to tak stalo. Jo? Zhruba někdy v mých nějakých 16-17 letech mi takhle začali říkat. Já jsem měl i období, kdy jsem žádal lidi, ať mi takhle neříkají, ale stejně se to zažilo tak hluboce, že vlastně dneska bych řekl, že to je moje jméno, který používám pro styk s veřejným světem. Jo, s tím světem, kterým Karel Gott říká, že tam za oknem, tam už je moje publiku. Tak jestli se to takhle dá říct, tak jakoby je to v tomto smyslu moje jméno, který používám pro kontakt s veřejností a pro nějakou práci aktivní, nějakou uměleckou. Ale že bych sám sobě říkal Pierre, to asi tak úplně není. Navíc psáno foneticky, to je pro mě ideální. Už no. Takhle mám problém s tím, abych to neskopal. No protože tenkrát, když mi takhle začali říkat, tak jsem říkal, budeme to psát, ale jako česky, protože, aby si někdo třeba nemyslel, že si hrajou na nějakého Francouze, jo? Stejně si to hodně lidí určitě myslí, ale já to takhle prostě nemám. No, no a proč Pierre Lachaise? Je to parafráze na Pierre Lachaise. To je hřbitov. To je hřbitov v Paříži. No. A já vždycky říkám, že je ve mně ukryto a pohřbeno mnoho talentů, protože právě na tom Pierre Lachaise leží ty talenty. Takže to tak beru a některý z nich se pokouším exhumovat. A daří se. Střídavě oblačno. Pierre Lachaise je naším dnešním hostem na Frekvenci 1. Jste na Frekvenci 1 a stále si povídáme s naším dnešním hostem a to je filozof a psycholog, také člen vizity Jaroslava Duška, Pierre Lachaise. Ještě než se rozloučíme, pojďme si teda shrnout, kde vás můžeme vidět, slyšet. Pojďme se vrátit ještě k tomu filmu na chvilku klidně. Já bych jenom k tomu filmu řekl takovou věc. O Jungovi je natočeno několik filmů, neznám teda žádný úplně dokument, byly to filmy točený normálně na scénář, jako s příběhem, a já jsem, Jung má vlastně dvě fáze svého života, první je taková ta vnějšková a druhá je hodně niterná. A oba ty filmy, které jsem viděl, se týkají té první fáze, kdy se přiznám, že jeho život třeba pro mě osobně zajímavý moc není. Je to normální kariéra, se kterou se setkáte vlastně úplně běžně, ale ty filmy končí tam, kde se mi zdá, že jeho život opravdu začíná být zajímavý, kdy se vlastně zvnitřní a dostává se do hlubiny své duše. A my tam vlastně začínáme ten dokument. Tam, kde jakoby běžný svět opouští ten příběh, protože mu přestává trochu rozumět a pokoušíme se rozklíčovat, proč Jung vlastně postihuje ty neviditelné vnitřní záležitosti. A samozřejmě máme i ten úkol, to, ten jsme si tak jako přece vzali, aby jsme to dali formou, kterou právě může i laik nějak chápat. Jo? Není to cílený na odborníky. Je to cílený, jako náš, řekněme, adresát je někdo, komu říkáme samostatný specialista. Jo, že je dostatečně samostatný a dostatečně specializovaný. Povedený kacíř. Vy Junga vnímáte jako kacíře? Vůbec ne. Ten název se odvinul, ale to je asi tím, že nezastávám žádnou konfesi. Ale je to tak, že myslím, že například církev s ním měla velký problém, i když on pracoval na tom, aby jazyk církve se stal srozumitelnější, ale možná právě proto se jim to nelíbilo. Ale ten je to odvozený od historky, kterou vyprávěl mi kamarád, se kterým ten film jsme dělali.
Vladimír Chrs, který taky je jako pro mě jeden z nejzajímavějších psychologů a jediný člověk, se kterým se můžu bavit o Jungovi, protože o něm ví víc než já a je to pro mě opravdu inspirativní. A on vyprávěl historku, že když měl Jung pohřeb, tak ho celebroval protestantský kněz, protože on patřil přece jenom do protestantské církve. A ten kněz Junga znal a možná ho měl i rád a řekl, on ten Jung, on je to z našeho pohledu vlastně kacíř, ale povedený. Tak se můžeme těšit. My samozřejmě moc děkujeme, že jste si na nás udělal čas, třeba něco závěrem, co bychom mohli lidem v této době ještě vzkázat. Povzbudit je třeba. To chce klid. A nohy v teple? Ne, on, já člověka vnímám jako mistra, jako duchovního mistra. Jo. To není žádný pitomeček. Jo. On moc dobře ví, co se děje. A právě vědět, co se děje a přitom mít úsměv a klid, to bych opravdu doporučil každému. Pierre Lachaise byl naším dnešním hostem na Frekvenci 1. Tak děkujeme moc.